Dámy a páni, vítam vás u dnešného videjka na hru Blackmesa. Dnes si zahráme anomálny materiály, pretože to sme včera nedokončili. No ja sa tu nebudem nejak moc rozprávať a nejak vám tu odpovedať. A niektoré veci budeme odpovedať, pretože táto hra je v podstate v češtine. A tam, kde sa bude dať rozprávať, tak budeme sa rozprávať, pretože momentálne... Dobré ráno. Toto ste už videli, ale... Máte spoždění. Víte, Barney se tu v poslední době moc neukazoval. Asi mu už konečně přišel účet z baru. Mákněte trochu, Freemane. Už takhle máte spoždění. Vy jste si odříznul ten copánek. Za prodanče. Magor. Pane Freemane, měl jsem pro vás několik zpráv, ale skolaboval nám systém asi před, nevím, 20 minutami a stále se snažím nalézt své soubory. Zase jeden z těch dnů. Taky měli nějaké potíže dole v testovací komoře, ale myslím, že už to vyřešili. Máte jít tam dolů hned, jak budete mít na sobě bezpečnostní oblek. Tak jdeme. Já doufám, že zvuk je úplně pěkně počuť, že není, dobré, ráno, není zlé na tom. Proč musíme všichni nosit tyhle směšné kravaty? No lebo se jsme oni. Testujeme sa, ty trobo. Obleku Mark 4. Tento oblek byl navržen na a vyrobacen pro práci v extrémních podmínkách. Aktivuji ochranné složky obleku. Brnění. Aktivováno. Senzory pro kontrolu kontaminace okolí. Aktivováno. Monitorování životních funkcí. Aktivováno. Automatický. Samoléčivý systém. Aktivováno. Automatický zbraňový systém. Aktivováno. Monitorování množství munice. Aktivováno. Komunikační rozhraní. Aktivováno. Váš oblek je připraven k použití. Toto vždycky budem sa snažiť editovať, ale bohužiaľ teraz mi editor nereaguje. Nechápem nejakého dôvodu a nerozumiem, čo tam môže byť za problém. Měli bychom využít zbývající fotonovou energii. Jaké, doktore? Doufám, že toto všechno bude v pořádku. Zdravím a salutuji, doktore Freemane. A salutuji? Dobre. Gordne, tady jsi. Je od vás pěkné, že jste se konečně přidal, doktore. Právě jsme ten vzorek poslali dolů do testovací komory. Posílili jsme spektrometr antihmoty na 105%. Je to trochu sázka do loterie, ale potřebujeme větší záběr. Administrátorovi velmi záleží na tom, abychom u dnešního vzorku získali konečnou analýzu. Zjistil jsem, že se docela nadřel, aby ho získal. Čekají na vás, Gordne, v testovací komoře. Dobrá, tak tady pojď. Doprovodím tě dolů. No to jsem zvědavý, že či ma tam privědíš. Já doufám, že točí mají zvuk, lebo by ma jeblo asi. My na ten nový experiment. Pardon za slovo. Čus! Dobré ráno, Izzy. Věřím, že se dnes ráno máš dobře. Gordne, dobré ráno. Jsem rád, že jsi tady. Víš, něco mi tady nehraje. Protože už od rána... Vám to robí problém, já vím, počul jsem už velákrát. Pekmena. Ah, tady jste. Všichni se po vás chánějí, kovboji. Ah, tady je. Obávám se, že se dnes trochu odchýlíme od standardní analýzy, Gordne.
Ano, ano, ale z dobrého důvodu. Tohle je pro nás vzácná příležitost. Je to nejčistší vzorek, který jsme kdy viděli. A potenciálně nejméně stabilní. Ale no tak, dokud budeme dodržovat standardní postupy vkládání, vše bude v pořádku. Jak tohle můžete říct. Ačkoliv musím uznat, že možnost rezonanční kaskády je krajně nepravděpodobná. Akorát nemohu pochopit. Gordon tohle nepotřebuje poslouchat, je to trénovaný profesionál. Ujistili jsme administrátora, že se nic nepokazí. Ano, máte pravdu. Gordone, máte naši plnou důvěru. No jen do toho, pustíme ho dovnitř. Zkouška! Všechno se zdá být v pořádku. Dobrá, Gordone. V tomhle obleku by se vám nemělo nic stát. Exemplář k vám bude doručen každou chvíli. Teď, kdybyste jen vylezl nahoru a nastartoval rotory, abychom mohli nahodit spektrometr antihmoty na 80% a udržet jej v takovém stavu, dokud nepřijede dopravník. Velmi dobře, a co tu přebíráme? Zavřiče první etapy zapínám za 3, 2, 1. Vidí tady předvídatelná fázová pole. Zavřiče druhé etapy zapínám teď. Gordone, nemůžeme předvídat, jak dlouho bude systém schopen fungovat na téhle úrovni, ani jak dlouho zkoumání potrvá. Pracujte prosím co nejrychleji. Horní kondenzátory nabité na 105%. Asi to není problém. Nejspíš. Ale našel jsem malou nesrovnalost v... Vlastně ne. Už je to zase v přijatelných mezích. Udržuj se klecky. Právě jsme dostali informaci, že vzorek je připraven, Gordone. Měl by tam být každou chvíli. Ten exemplář bude na popravovacím zařízení. A vybuchne celá ona, celá Black Mesa, ne? To byla pecka. Těším se. Standardní vložení, nestandardní vložení. Gordone, ty celky patrují! Já jsem volám. Ty z toho zlu dvojka je úplně jiný. A přijatelný. Přijatelný, tak. A nepřevydatelné. Nepřevídané následky, no. Teraz jsem zvědavý jak... Tak, a teraz jsem zvědavý, jak to dopadne, keď to bude robit problém. Wow. Thank you.
co dám? Mě neposlouchali. Já se je snažil varovat. Nikdy by mě nenapadlo, že uvidím rezonanční kaskádu. Natož, že ji vytvořím. Schrödingerovy kočky je naživu. Gordne, díky bohu za ten oblek. Telefony nefungují. Nemůžu se nikomu dovolat. Musí se dostat na povrch. A někomu říct, že jsme tady dole uvízli. Těžko říct, o jaký druh ohrožení se... Proboha. Fascinující. Podívejte na to. Nemůžeme tady ztrácet čas. Potřebuješ mě kvůli očnímu skenu. Jsem si jistý, že zbytek vědeckého týmu ti po cestě také pomůže. Hlavně nesvítíš ten oblek, dokud z toho nebudeš venku. Rozumíš? Kamo, já tomu rozumím, ale toto bude problém. No, to jsem právě nechtěl. Jo, to je učmařil. Zjištěno anomální energetické pole. Mhm. To nevím, jak přeskočím. Preskočiť a... Au! To najhoršie, čo môže byť, ty vole. Gordne! Člověče, rád vás vidím! Co je to sakra za potvory? A proč mají uniformy vědeckého týmu? Až po vás. Kamo? Asi máme společnost. Jo, máme. Kolik těch mrtvých vědců ještě najdeme? Milion. Strílej, strílej! Líbí se ti to? Huh? No, tak to nevím, či se mu páčí. Máš ho. Hodík zasnal. No. Oh, pardon, doktor. Ježiš, je to tady vážně dost špatný. Já vím. Se mnou jste v bezpečí. No, to by jsem byl rád. Wow. Tohle to je jak z nějakého science fiction. Tak to ještě není science fiction, ale dobré. Střílej! Ty vole. Střílej! Střílej! Ty vole. No, to asi... Wow! Můžeš prebiť si a strílať viac? Jenže,
Že čo? Dobre, skúsim zavolať na pomoc. Wow! Je tady mimořádná situace. Opakuji, máme tu mimořádnou situaci. Au! Čo mi to? Už okni. No, takže ideme ďalej. Pardon, že som nerozprával, ale... Bol som z toho trošku taký, že... natentovaný. Ja sa pokúsim toto zistiť niečo. Ale asi tu nič není. Energia 30%. 30% no nej. Co trafíš? No tak to dosť, pardon, že nerozprávam, ale je to... Vyčerpána. No, ťahaj ma. Ty vole, ty tiež? Ty vole. No čo tam? Ale... asi som to... No nič, takže ideme ďalej. Toto asi dobrý nápad nebol.
Jo, to... Kto si nám pochutil na onom, na profesorovi? Na profesorovi, ale... Dobre, na profesor je mŕtvý. Že... Tak. Oh, díky bohu. Poslouchejte, vím, kde můžete sehnat více zbraní. No tak společně. Nedaleko odsud je kancelář ochranky. Vezměte mě sebou, já vám odemknu ty dveře. Rozjedem to. Se s nimi mohli domluvit. Tak s ním se asi neporozpráváš. Ah, bezpečné místo. No, tak, trochu. Možná byste si měl připravit další kulky. Proč? Dneska jsem si užil až. No. Klidně zůstaňte, jestli chcete. No a čo ti až? Hrabe ti? Nemôžem tu dostať. Musím ísť ďalej. Nemôžem tu dostať. No poď. Kokos. No poď. Au. Jak sa tam dostanem? Jo! Hmm.
to zlakol. No, ale každopádne, dámy a páni, toto končíme a vidíme sa u ďalšieho videjka, takže čus!